get some tequila. Takže pasen lidi, já vás vítám u další videa a dneska to je Star Stable tag, trošku opožděně, za co se moc omlouvám. Tento tag vymyslela Sarah Dealey, kterou budete mít v popisku videa. Taky mě zatagovala a moc se omlouvám, že jsem to natočila až takhle pozdě, ale vůbec jsem se k tomu nedostala a pak jsem na to ještě zapomněla. Takže se omlouvám a asi se rovnou vrhneme na ty otázky. První otázka je, jaké je moje jméno na sesku. Moje jméno je Natalia Dobridge. Úžasné jméno. Psí most. Druhá otázka, jaký je tvůj momentální level. Můj momentální level je 18. Dřív to bylo nejvyšší, ale teď už vím, že je i 19. level. Kolik mám koní? Já myslím, že mám 16 koní, ale myslím, snad se nepletu. Mělo by to být 16. Čtvrtá otázka, jaký byl tvůj první koupený kůň? Tak můj první koupený kůň byl tady Andálek, Beautynka, přesně Night Beauty. A je to asi můj nejoblíbenější kůň doteď, já si určitě. Pátá otázka, jak jsi se dostala k Star Stable? Já jsem koukala na video od Wendely Pony Garden a pak jsem řekla, že to natočím a nějak jsem to začala hrát. Šestá otázka, jak dlouho hraju Star Stable? Já hraju teďkon už přes rok určitě, protože jsem ho začala hrát někdy v lednu. Takže je to rok a pár měsíců, no. Sedmá otázka, kde se nachází tvá domovská staj? Tak moje domovská staj se nachází ve Vinerech. Osmá otázka, kolik jsi kdy nejvíce měla Starcoins? Tak já jsem nejvíc Starcoins měla ze soutěže od Fidorky, což byly 4000 Starcoins, který teďkon mi ještě zbyly přes 2000 Starcoins. Devátá otázka, vlastnila jsi někdy klub? Ano, vlastním ho doteď a to je Night Dogs Riders, teď máme sice pauzu, ale vlastním ho pořád. Desátá otázka, jaký server se ti zdá nejlepší? Tohle já upřímně vůbec nedokážu posoudit, já jsem na EE1, na Pancake Mountain, ale byla jsem poprvé na Sunny Mountain a to jsme se s Tanou rozhodli, že půjdeme sem, protože tady bylo vlastně dřív méně lidí než na Sunny a byl to taky dřív EE2, že Sunny Mountain bylo 1 a EE2 bylo Pancake Mountain a teď se to přehodilo a je to EE1. Takže nedokážu posoudit, co je nejlepší, ale nacházím se na EE1. 11. otázka, co tě nejvíce baví na Star Stable? No tak mě asi baví questy, i když ty teď nemám, ale baví mě. Potom určitě jezdí s kamarádkama a třeba i nový přírůstek do stáje udělá radost. 12. otázka, jaká je tvá nejoblíbenější část? To je myšleno jakože oblast. A já upřímně se nedokážu rozhodnout, ale Dino to určitě nebude, já Dino moc nemusím. Ale třeba Epona není špatná, do Golden Hills se čas jako někdy na čas podívám. Není to tam špatný, mně se tam líbí ty barvy, jak je to takový na podzim. A Jorvik jako okolo Jarlahimu, to je takový, mně to přijde takový, nevím jak to mám popsat, jakože nějaká takový vesničky, že tam jsou prostě ty pole a takový, mi to přijde někdy hrozně příjemný, že takový klídek tam. Takže nedokážu posoudit, co je asi nejoblíbenější moje. 13. otázka, jaký ti přijde nejlepší jméno pro koně nebo nejhezčí? Já upřímně si nedokážu vybrat, protože všechny jména, co mám ve stáji, tak se mi líbí, ale Night Beauty, to se mi třeba líbí, nebo Onyx Fighter, nebo prostě fakt celá stáj se mi líbí, jak tam pojmenovaný, já se vždycky na jménu dávám hrozně záležet, takže ve stáji vlastně nemám jméno, který by se mi nelíbilo, takže fakt bych tady mohla vyjmenovat takových příkladů Night Beauty, Brave Walker, Onyx Fighter, Javelin Rebel, prostě takovýhle všechny, co tam mám, nebo Midnight Melody, tak prostě bych to tady musela vyjmenovat všechno, takže tak. 14. otázka, jaký je tvůj nejoblíbenější set? Já upřímně nemám nejoblíbenější set, já mám totiž na každého koně určitý set, určitou barvu, co třeba jako reprezentuje, nebo jak to mám říct, vystihuje, tak třeba Night Beauty tak má prostě modrou, jakože noční barvu, takovou barvu noci. A ten set, prostě já mám hodně modrých setů mám, ale tak vždycky je takový primární, že myslím, že na každého koně se buď hodí třeba černobílej set nebo tak něco, takže nedokážu posoudit, na každého koně sedí něco a nemám nejoblíbenější set.
15. a finální otázka je, co by si přidala do hry. Asi určitě zvětšení stáje, takových 15 míst by se hodilo určitě. No, potom jsem vymyslela to Tryhorse, že byste si vlastně mohli vyzkoušet koně, než si to koupíte, než si koupíte koně. Což já bych to docela dost využila, protože já vždycky, když si chci koupit nějakého koně, tak hodně házím na Facebook status, jestli by mi někdo nepoučil účet s tím koněm, že bych se ho potřebovala vyzkoušet. A tak jsem si vlastně zachránila už několikrát CC, že jsem se rozhodovala nad jedním fjordem, tím hnědým nejtmavším. A pak, když jsem se zkusila ten účet, tak to bylo úplně, že toho koně, že se mi vůbec nelíbí. Takže to jsem si zachránila Starcoins vlastně, takže já nejsem takový ten typ, co by rozhazoval Starcoinsem, nebo prostě, že by rozhazoval Starcoins za všechny koně, nebo tak něco. Já vždycky na koně si hrozně přemýšlím, jestli ho mám koupit nebo ne. A určitě nechci tlačit na Soso tým, ale příběhové questy by byly super. Takže tohle to byl celý Star Stable Tech. Můžete poděkovat Sáře Deer Lake, že ho vymyslela. Její kanál je v popisku videa. A teď musím někoho zatagovat, kdo to natočí dál. Tak já zataguju třeba Caroline Eagleburg, Evelyn Mouse Street, aby si už měla co točit. A poslední, to třeba Maggie King Paulus. Holky, nemusíte to točit, ale docela by mě to zajímalo. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak můžete třeba podpořit lajkem nebo odběrem třeba, ale nenutím vás, fakt nějak nechci tady žebrat ani nic. Takže asi tak, já se tady s vámi loučím a zatím čus.